Baroko ve světové literatuře Baroko Směr, který zasahuje do všech oblastí umělecké tvorby. Vznikl v polovině 16. století v Itálii a Španělsku, poté se šíří do Evropy, trvá do poloviny 18. století. Z renesance zachována touha po poznání pozemský život je však chápán jako nepodstatný, důležitější je život posmrtný. Barokní literatura silně ovlivněna náboženstvím. Mysticismus obrací se k Bohu a jistotám věčného posmrtného života. Lidé se často obracejí do svého nitra, zkoumají svou víru a přesvědčení. Jestliže se píše o skutečném životě, používá se jinotajů alegorie. Život člověka je zachycován jako utrpení, strádání a bolest, vykoupení má přijít po smrti. Snaha přesvědčit člověka o jeho malosti vůči Bohu, velké chrámy jako například chrám svatého Mikuláše. Umělci Caravaggio, Rubens, Rembrandt, Matyáš Braun, Ferdinand Brokov, Karel Škréta, Petr Brandl, Jan Jakub Ryba, Josef Mysliveček, bratři Díznoferové. Španělská literatura Pedro Caldrón de la Barca, 16 až 1681 Dramatik navazuje na španělskou renesanci podobné náměty jako Lope de Vega. Autor komedií a tragédií s náboženskými tématy. Vyznavač katolicismu a příznivec absolutismu zpracoval dramaticky celý systém církevních etických ideí. Děj jeho her je logicky strukturovaný, soustředuje se na jedinou postavu a její vnitřní konflikty instinkt, cit, bůle, rozum. Tematicky se velká část tvorby orientuje na náboženskou problematiku, ve které se odráží pesimistické názory. Život je sen. Trso de Moulina, cirka 1584 a 1648. Vychází z lidových tradic španělského divadla. Sevilský svůdce a Kamenný most. Hlavní postava Don Juan, svůdce, poprvé se objevuje tato postava, která později inspirovala Moliéra a Byrona. Anglická literatura John Milton 1608 až 1674 Vystudoval Cambridge, věnoval podrobnému studiu starověké i moderní teologii, historie, politiky, literatury a přírodních věd, aby tak později mohl nastoupit dráhu úspěšného básníka. Proto je John Milton považován za jednoho z nejvzdělanějších anglických básníků. Zasazoval se o to, aby byly uzákoněny rozvody. Stracený ráj Epopej zachycuje velký časový úsek, mnoho symbolů, epos s biblickým námětem. Lojít o anglický národní epos srovnatelný s latinskou Aeneis či řeckou Odiseou. Jedná se o duchovní epos vyprávějící o biblických tématech, uvažuje o teologických problémech. Hlavním hrdinou je Satan, pojímaný jako padlý anděl. Vůli své slepotě Milton tuto knihu diktoval, aby mohla být zaznamenána. Italská literatura Torkuato Tasso 1544 až 1595 Osvobozený Jeruzalém Epopej, skladba s motivem křižáckých výprav Německá literatura Hans Jakob Christoffel von Grimmelhausen 1622 až 1676 Nejvýznamnější prozaik německé barokní literatury ve svých textech využil osobní zážitky z třicetileté války. Jeho nejslavnějším dílem je dobrodružný Simplicius Simplicissimus. Lidově laděný román, pikareskní, šibalský, šidířský, nevybíravá ironie a satyra, bohatý děj s mnoha postavami a vedlejšími epizodami.